Třinec je výborný soupeř, těžký soupeř. Dneska měli trošku oslabený kádr, ale bylo tam spousta hráčů, který jako super bruslej, že rozhodně to nebylo jednoduché utkání, že byli trošku oslabený. No. Nemyslím si, že to hrál až takovou velkou roli, ale těžký zápas a to vítězství se rozhodně cení. Tak on se v té první lize taky hodně bruslí, ale tady to má prostě větší řád a je to třeba rychlejší prostě těma přesnějšíma nahrávkama, že ty hráči jsou tady přesněji, takže nemusí zpomalovat nějak tu hru a rozhodně je to o trochu rychlejší. Se vlastně dneska dal rovnou dvě branky, vlastně první dvě branky v extralize, o přestávce jsme se spolu bavili o tom, jestli už vás hráči zkasírovali, nebo to už jste se tady rozvěděli, co vás čeká teďka. No, Karel Pilař už mi tam nastěňoval po první a po druhé třetině, že už mi to tam píše, ať tam ještě jeden, ať je to ještě veselější, no, ale zůstalo u těch dvou gólů, jsem rád, ale hlavně, že jsme vyhráli dneska. I to může být lepší, ale já myslím, že jsme hráli docela zodpovědně. Hlídali jsme si ten zápas, že vždycky, když dali nějaký gól, tak jsme hned ten gól dali i my a to je důležité, že jsme dokázali kontrolovat hru. Nám se dneska večer dařilo, hráčům jste nahrál na 4 branky, asi se shodneme na tom, že zejména ta poslední asistence byla asi parádní. Tak perfektně mi vyslal Buča Bílek a vlastně je to jeho první zápas v Ačku a určitě to byla krásná přihrávka od něj. Já jsem to potom měl lehčí, že jo, viděl jsem tam Dominika a viděl jsem, že má dobrou střelu, tak jsem mu to tam posunul. Co, když jste dneska měl večer 4 asistence, nemrzí, že jste si nepřidali branku k tomu? Ne, ani ne, tak mě je docela jedno, jako jestli mám nějaký Ačka nebo góly, důležitý je, že jsme to zvládli ten zápas a je to určitě dobrý před playoff. Dneska to utkání bylo hodně divoké, bylo tam plno zvratů. Souhlasíte, že třeba v playoff by takový hokej hrát nejde, jak jste předváděli oba týmy dneska? No, tak určitě nejde hrát na tolik branek, že jo, nemůžeme dostávat tolik gólů, ale myslím, že oba týmy už to měli tak jakoby jistý, že jo, to playoff a ten zápas se podle toho tak vyvíjel.